Jo? Tak co ten první trénink na ledě? No hrozné. Zátěž? Tragédie, jako každý trénink první. Cítím se tak na 60. Se podíváme na co suchou přípravu, už to tak hodnotil na webu, tak jak to probíhalo? No tak jak jsem říkal asi, no. Je to za náma, teď ještě přežít ty 2 týdny na tom ledě, ty jsou nejhorší a to už to bude dobré. Co říkáš třeba na co vlastně, že odchází Michal? Ne, on neodchází, on ještě přijde, o tom jsem přesvědčený. Jo. A Michal vyjde kde do Německa? Tak to ani nevím, to slyším teď poprvé, takže nové informace. Ale tak nějak jsem tušil, že asi, když jsem viděl složený pětek, že tam Mlyňas vůbec není, tak proto někdo říkal vlastně, jo. Ty tam už byl někde, nebo se chystá? Ne. Já jenom, už nemám čas ani na dovolenou. Co ten slezal letos? Ambice. Tak vždycky chceme vyhrávat, no, tak uvidíme, jak to bude vycházet. Slezky sleduješ teď asi Sleduju, no. Sleduješ, tak co na to říkáš na tu přípravu, nebo jak si to nejde? No tak zatím to vypadá dobře, no, ten kadr se rozprášil celkem dost, což asi bylo třeba. Snad postoupíme. Věříš postup? No určitě. Děkuji. Jo,